Hej, Billy, já... Billy? Ach, tati! Honička? Ten počítač máš na domácí úkoly. Tati, já... Vypadni! Kde já jsem s ním jenom udělal chybu? No, tohle minule pomohlo. Ta kniha! Na těch stránkách je určitě něco, co mi pomůže. Tohle chce anonymní okno. Synku, chci ti v téhle knize něco ukázat. Co chceš, Walter? Myslím, že se ho teď nějakou chvíli vůbec nedotkne. Ta kniha vyřešila všechny naše problémy.